Knihovna města Hradce Králové získala v roce 2016 certifikát Handicap Friendly pro osoby se zrakovým postižením. Získání tohoto certifikátu znamená, že knihovna je uživatelům se zrakovým postižením přístupná jak po technické stránce, tak po stránce přístupu všech pracovníků knihovny. Zvuková knihovna je určená pro nevidomé a slabozraké. Fungujeme tedy pouze pro tuto skupinu uživatelů a je potřeba tím pádem, když se vyplní přihláška, tak je potřeba ji doložit buď potvrzením od očního lékaře o těžké zrakové vadě, a nebo kopií průkazu ZTP/P. Registrace je zdarma, stejně tak jsou zdarma veškeré naše služby. Zvuková knihovna pro nevidomé a slabozraké je umístěna v přízemí Centra celoživotního vzdělávání. Půjčujeme zvukové knihy na CD ve formátu MP3, máme cirka 8 000 titulů, psychologické romány, detektivky, pohádky, každý, co si vybere, protože obsluhujeme občany z Hradce Králové a z celého Královéhradeckého kraje, tak je buď možné chodit za námi do zvukové knihovny, a nebo je možné využít naši zásilkovou službu a nechat si domů posílat krabičku s tituly poštou. Posláním zvukové knihovny je umožnit zrakově postiženým lidem prostřednictvím výpůjček zvukových knih opět nalézt cestu k četbě. Hradecká zvuková knihovna je pobočkou knihovny a tiskárny pro nevidomé Karla Emanuela Macana v Praze, od níž získává zvukové nahrávky.